má úplně krásné hnízdo. Stojka. Stojka. A podlez pod Anetku teda? A ne podlez. Jak podlezeš? A ne podlez. Šup honem. A ne podlez. Jupí. Hop. Hopa. Dávat. Výborně. Stojka. Stojka, šup. Nebo jak je to ta svíčka, nebo jak to děláte? A ne, šup, Lucíku, takhle. Tak, svíčku. A ne. Na zem, buci a svíčku.